Tak dojmy jsou pozitivní. Myslím, že kluci mě přijali superové do kabiny. Zatím všechno šlape jak má. Akorát teda asi 5 minut jsem hledal záchod. Naštěstí jsem ho našel, takže všechno dobrý. Prosím, tak Zlín v podstatě jediný přišel s nějakou konkrétní nabídkou a já už jsem chtěl zase nějakou další novou výzvu v tom svém fotbalovém životě a Zlín je ambiciozní klub, který chce hrát nahoře a právě proto jsem se rozhodl pro Zlín. V prvním kontaktu došlo asi možná ještě před zimní přestávkou, kdy vlastně přes svého manažera jsem dostal informaci, že bych mohl zamířit do Zlína. A jednání probíhala v podstatě během zimní pauzy a pak během zimní přípravy, kdy vlastně všechno se řešilo přes mého manažera a přes sportovního ředitele. A já v podstatě pak, až jsem dostal nějakou konkrétní nabídku, tak už jsem se rozhodoval, jestli ano nebo ne, nakonec jsem se rozhodl, že ano. Šance byla, jednalo se o tom poměrně dlouho, vlastně až do konce toho přestupového období. A ještě jsem si myslel na poslední chvíli, že fakt opravdu přijdu jako ještě v té zimě. Nakonec to upeklo až že na léto, protože v Brně vypadlo pár hráčů a bylo potřeba, abych tam zůstal, tak jsem zůstal tam a jsem tu až vlastně od léta. Tak nepostoupilo se, tudíž prostě nenaplnili jsme ten cíl, který jsme si před tou sezónou dali. Ale tu sezónu hodnotím pozitivně, protože začátek samozřejmě nebyl úplně dobrý, ale vlastně postupem času jsme se z toho vyhrabali. Začali jsme hrát tak, jak jsme chtěli hrát, začali jsme táhat diváky na stadion a myslím, že jsme hráli kvalitní fotbal. To, že to nakonec nevyšlo, prostě shoda okolností a řekl bych trošičku smůla, ale myslím, že kluci jsou dobře připravení na to, aby teď tuhle sezonu tu druhou ligu projeli a zvládli to postoupit tenhle ten rok. Sami se mi tak samozřejmě co nejdřív se prosadit do týmu, do základní sestavy a pomoci Zlínu k co nejlepšímu postavení v tabulce. Já bych samozřejmě chtěl hrát tu první šestku a porovat se o poháry. Takže věřím, že tenhle ten klub a tým na to má. A samozřejmě budu dělat všechno pro to, aby jsme tyhle ty cíle a sny naplnili. Znám Peťu Buchtu, s tím jsem byl na nějakém individuálním tréninku párkrát, ale ostatní kluky jenom asi od vidění, když jsme proti sobě hráli v lize nebo případně za juniorky. Vlastně byl jsem tady, když už jsem sháněl bydlení nějaký, tak jsem tady byl asi vlastně jednou, maximálně dvakrát se podívat, ale abych pravdu řekl, tak jsem si ho moc neprohlížel, spíš tak jako podívat se na ten byt a co jsem viděl po cestě. Takže zatím je brzo, abych Zlín hodnotil. A co týká bydlení, tak bydlení už mám sehnané a vlastně se budu stěhovat z Brna sem někdy na přelomu měsíce, teďka června, července, takže už se těším, až to bude všechno přestěhovaný a už bude klídeček.